Hello, Paťáci, and welcome. Today's topic is a story about Mickey, Millie, and Matt. The story is on page 46. Než si příběh pustíme, podíváme se na otázky, na které potom odpovíme. Question 1. Who is Millie talking to? Where do Mickey and Millie play tennis? Why doesn't Matt go with them? Hnedka na začátek vám pustím celý příběh. Mickey and Millie's uncle and aunt are visiting them from Australia. Do you like sport, Millie? Yes, I do, Uncle Bob. What sports do you play? I play volleyball, table tennis. I go swimming too, but my favourite sport is tennis. Does Mickey play tennis too? Yes, he does. We play every Saturday. Oh, where do you play? Do you go to the sports centre? No, we don't. We go to the park. Does Matt go with you? No, he doesn't. Oh, why not? Because he always catches the ball. Teď si projdeme celý příběh ještě jednou, obrázek po obrázku. Vy byste měli umět všechen text přečíst a všemu rozumět. Pojedeme spolu postupně. Pustím vám všechno, co je u obrázku číslo 1, pak to zastavím a vy celý ten text nahlas přečtete. Pokud vám něco nepůjde, video si přetočte a znova si tu nahrávku pusťte. Asi si mě pauzujte, protože dám poměrně málo času na přečtení. U čtení přemýšlejte, jestli rozumíte tomu, co se tam říká, a abyste měli jistotu, tak já vám to vždycky do češtiny přeložím. Picture number 1. Mickey and Millie's uncle and aunt are visiting them from Australia. Do you like sport, Millie? Yes, I do, Uncle Bob. What sports do you play? I play volleyball, table tennis. I go swimming too. But my favourite sport is tennis. Now read. Teď čtěte vy. Mickey a Millieho strýc a teta je přijeli navštívit z Austrálie. A ten strýc se ptá. Máš ráda sport, Millie? Ano, mám, strýčku Bobe. A jaký sport děláš, jaký sport hraješ? Hraju volejbal, stolní tenis a taky chodím plavat. Ale můj oblíbený sport je tenis. Now picture 2. Does Mickey play tennis too? Yes, he does. We play every Saturday. Now read. Mickey hraje taky tenis? Ano, hraje. Hrajeme každou sobotu. Now picture number 3. Oh, where do you play? Do you go to the sports center? No, we don't. We go to the park. Now you. O, a kde hrajete? Chodíte do sportovního centra? Ne, nechodíme. Hrajeme v parku. Now picture 4. Does Matt go with you? No, he doesn't. Now you. Chodí Matt s váma? Ne, nechodí. Picture 5. Oh, why not? Because he always catches the ball. Now you. Oh, proč ne?
protože on nám vždycky chytá míčky. Jak hrají ten tenis, tak vždycky, když letí míček, tak Matt po něm skočí a tím pádem nemůžou hrát. Matt jim kazí hru. Jak byste odpověděli na ty tři otázky? Who is Millie talking to? S kým Millie hovoří? She is talking to her uncle. Her uncle is from Australia. Question 2. Where do Mickey and Millie play tennis? What is the answer? They go to the park to play tennis, or they play tennis in the park. And the last question. Why doesn't Matt go with them? Because he always catches the ball. Open your activity book, page 38. V příběhu jsme slyšeli spoustu sportovních aktivit, které Mickey a Millie dělají. A my zde máme, začneme exercise 2, cvičení 2, kde máme také sportovní aktivity i nějaké nesportovní činnosti, které můžeme dělat. Schválně si teď zkuste vyzkoušet, jestli všechny znáte a jestli budete umět doplnit do doplňovačky. Zastavte si mě a pak si se mnou zkontrolujte. This sport is volleyball. This is ice hockey. Number 8 is a guitar. Number 9 are skis. Ale máme za úkol napsat sport, takže sport je lyžování, skiing, měkké i, a jsou dvě měkké i vedle sebe, skiing. And number 10 is table tennis. Nezapomenout, že ve slově tennis jsou is double N, jsou dvě N. A doplňovačka směrem dolů, down. Number 1 is violin. Number 2, computer games. Number 3, football. Number four, tennis. Number 5, swimming, zase double M, nezapomenout na dvě M. And number 7 is a piano. Cvičení 1 si spolu zkontrolovat nemůžeme, protože každý to bude mít jinak. Complete the sentences about yourself. Doplňte věty podle sebe. My father plays tennis and football. Můj táta hraje tenis a fotbal. I play, tak záleží, co hrajete vy, jaký sport nebo jakou činnost děláte. I don't play, tak to určitě něco najdete. My friend plays, my friend doesn't play, and my favorite sport is. Ukážu vám, co bych doplnila já, ale vy si samozřejmě doplníte podle sebe. I play the piano. I don't play football. My friend plays volleyball. My friend doesn't play ice hockey. My favorite sport is skiing. Tak to není úplně pravda, ale snažila jsem se vybrat něco z těchto slovíček. Bylo by dobré, kdybyste si pro vás neznámá slovíčka vypsali do slovníku, abyste je uměli nejenom říct, ale i napsat. Na toto téma bude připraven online pracovní list. Moje děti ho najdou v online pracovním sešitě a děti, které osobně neučím, najdou odkaz v popisu tohoto videa. A na závěr si pustíme ještě jednou The Story About Mickey, Millie and Matt. Mickey and Millie's uncle and aunt are visiting them from Australia. Do you like sport, Millie? Yes, I do, Uncle Bob. What sports do you play? I play volleyball, table tennis. I go swimming too. But my favourite sport is tennis. Does Mickey play tennis too? Yes, he does. We play every Saturday. Oh, where do you play? Do you go to the sports centre? No, we don't. We go to the park. Does Matt go with you? No, he doesn't. Oh,
Why not? Because he always catches the ball. To je všechno. Have a nice time. Bye bye.